Ahoj. Tak mám přečtený další pokračování vlastně té knihy Poslední templář. A než teda k tomu, řekněme, přistoupím, podívala jsem se na filmovou adaptaci knižní předlohy. Co k tomu dodat? Škoda slov. Tolik. Takže přistupme ke knize. Jmenuje se Spása templářů. Je tady i napsáno, že to je pokračování bestselleru Poslední templář. Je to ucelený příběh. Jo. Bylo by blbý číst nejdřív tohle a potom Posledního templáře. To jako to v žádném případě. Ale je možné číst tohleto jako samostatný. Kniha je psaná tím způsobem, jakože jsou tady návraty do minulosti, jak je tady Konstantinopol 1310 a potom v zápěti je tady jakože současnost, Vatikán současnost, jde to vidět, doufám, že no. Tohle to má svůj účel, protože vlastně v průběhu toho děje, samozřejmě protože se tam za něčím ženou, k tomu se dostanu, tak vlastně čtenář potřebuje být uveden do obrazu. Jak se vlastně určitý věci staly. Takže aby vlastně ty souvislosti byly uvedeny, tak se tam jakože objevují ty příběhy z minulosti, aby byly uvedeny vlastně čtenáři do obrazu, jak se co stalo. A vlastně to potom je to normálně ohraničený. V tomhletom smyslu je to opravdu velmi dobře zpracovaný, že čtenář se neztrácí v ději. Skutečně to dobře navazuje plynule a ty skoky jakože do minulosti jsou dobře ohraničeny, takže ničemu to nevadí, ale je to tam skutečně nezbytný. Opět mi tam někdo les na nervy. Záporný hrdina. Mansur Zahid. Velmi záporný a vůbec ne hrdina. Nesympatický, strašně. Autor toho, řekněme toho, nesympaťáka, tak sugestivně popsal, že jsem ho fakt neměla ráda, tak jsem ho nesnášela. A byla jsem ráda potom, když bylo po něm. Fakt jsem mu to přála ze srdce. Nerada to říkám, ale fakt jsem mu to upřímně přála, s ním byl konec. Doufám teda. Protože ono tam jeho tělo není objeveno, jo. Bacha na to, to se stává, jako že nějaký šmit přežije zázračně. No, jde o to, že vlastně tady ten Mansur Zahid, pochopitelně, jinak by nebyl příběh, se nějakým způsobem dozvěděl o těch svitcích templářů, o tom vlastně jakože pokladu. A protože samozřejmě potom děsně prahne, tak to chce nějakým způsobem získat. A samozřejmě, kdo je nejlepší teďka odbornice na templáře? No samozřejmě Tess. No. A začne to samozřejmě únosem a tak dále. Tady se na začátku knihy vlastně vysvětluje, že ten spis Jošta Nazareckého, který byl v minulém příběhu, že to je falzum. A ještě, že odskočím, v tom filmu Poslední templář, to tam je řečeno na konci. To tam jakože v tom Posledním templáři jako takovým knižní předloze, to není, ale do filmu to strčili. Tady je vlastně vysvětleno, že to evangelium nebo spis Jošta Nazareckého je falzum, který vytvořili samotní templáři, aby měli určitou páku, dostatečně údernou na to, aby mohla pohnout církví, jakože Vatikánem, papežem. Aby jim zajistila vlastně bohatství. A vlastně by to nefungovalo, kdyby církev nebyla taková, jaká je. Tam prostě je určitý dogma a přesto nejede vlak. A cokoliv, co by se, řekněme, vynořilo
co by to dogma jakýmkoliv způsobem narušovalo, tak to je špatně. To by v podstatě narušilo, řekněme, víru jako takovou. A samozřejmě Vatikán to nechce dopustit. A cokoliv takového samozřejmě se snaží zlikvidovat. Já myslím, že reálně to asi tak žhavý nebude, protože samozřejmě jinak by něco takového jako šifra mistra Leonarda a takovéhle věci, že to by vůbec nespatřilo světlo světa, že jo. To by církevní, řekněme, cenzura okamžitě zakázala, aby něco takového existovalo. Takže já si myslím, že ve skutečnosti to zas tak žhavý nebude. Takže tenhle ten zloun, bad boy, Mansur Zahid, on teda prahne po těch svitcích templářů. Protože vlastně ty svitky by měly obsahovat počátky křesťanství. Jakože různá svědectví o tom, jak křesťanství vznikalo, jakým způsobem se dohodli na tom, jak budou vypadat jejich dogmata a jak to bylo předtím. A to právě tyhle ty základy, kdyby něco takového vlastně vyšlo najevo, tak by to samozřejmě, jak jinak než v tomhletom příběhu, způsobilo kolaps církve, pochopitelně. A ten vlastně ten záporák, on není naštvaný jakože na církev jako takovou, jakože na křesťanství. To není to jakože vyloženě, že by měl pivku na tohleto. Ale on má pivku na celý jakože západní svět. A protože západní svět stojí a leží na náboženství, dá se říct, taky. Bez ohledu, že oni to vlastně všichni ti moderní lidi, že to víceméně odmítají, ale ta víra je pro ně nesmírně důležitá. To jako, co si budeme nalhávat, že jo? On právě prahne po těchto svitcích, aby je mohl zveřejnit a způsobit zhroucený vlastně kolaps církve a tím dostat na kolena vlastně celý západní svět. A hurá, byl by hrdina. Takže o tohle mu vlastně celý ten příběh jde. A původem vlastně toho jeho zla je, jak to tak říct, je západní svět, dá se říct taky. Že Amerika vlastně je tvůrcem toho jeho zrůdnosti. Ačkoliv se potom vlastně vyjasní, že on je vlastně, byl vlastně stvořen neštěstím, tak je to taková zrůda, že prostě, že já jsem se s tím nedokázala soucítit nějak, ani potom, co potom vlastně vyšlo najevo. Samozřejmě, že to byly tragédie. Ty tragédie jako takový, to jako to je hrozný, to je v každém případě to hrozný. Tím horší to je, že to je založený na reálných faktech. Tam je zmíněna, kromě jiného samozřejmě, protože to už nebudu vlastně vyhledávat. Ale je tam zmíněna například operace Ajax, což je vlastně zmršená operace CIA. Oni samozřejmě prahli po levné ropě, samozřejmě jak jinak. Jo. A vyústilo to vlastně v iránskou krizi a vlastně spustily se tím negativní důsledky až do současnosti. Dá se říct, že v této knize je řečeno, že islámský terorismus, který vlastně teďka velice kvete a velice se mu daří, a následuje Amerika, no, to je řečeno v podstatě v této knize. Vlastně Mansur Zahid, on přišel o příbuzné, o rodiče v dopravním letadle, který bylo sestřeleno americkou letadlovou lodí. A nejenže se za to nikdo neomluvil, ale zametlo se to pod koberec a navíc ještě ti vojáci, kteří vlastně udělali takovou šílenou chybu,
Zemřelo tam plno nevinných civilistů, včetně x dětí samozřejmě, tak ještě byli vyznamenáni za odvahu. Takže samozřejmě tohle to všechno to způsobilo peklo a dalo vznik tomuhle netvorovi vlastně, který je záporákem v tomhle tom příběhu. No. Takže začalo všechno vlastně únosem. Tentokrát dost dlouhavě, že jo, taková omáčka okolo toho, nevadí. Však si to přečtěte sami, že jo. Takže tenhle ten zahyt vlastně unese Tess. Samozřejmě tam padají mrtvoly. Tam z téhle ty knihy doslova teče krev. Má adekvátní barvu. unese Tess. Tess samozřejmě zavolá Rileyho. Riley jde pomáhat, samozřejmě se dostanou do konfliktu s tím zahýdem. Ale řekněme, přeskočím to všecko. Co je zajímavé, ještě netuším teda, jestli existuje nějaké pokračování, ale pozřejmě konec, samotný konec. Tady je vlastně o těch svicích templářských. Je to tu napsáno, skutečně to tu napsáno, jakože byly nalezeny, že je našli. A tady na posledních stránkách je, že Tess se dostali do rukou fotokopie. Originály, ty svitky skončily na mořském dně, ty prostě byly rozhadrovaný, to už se nedalo zachránit. Ale tady je na konci vlastně otevřená cesta k dalšímu pokračování, že oni všechny ty svitky byly ofocený a Tess se dostali do rukou negativy, ona je dostala. Takže vlastně ty svitky, které obsahovaly počátky křesťanství, počátky křesťanství, ale protože křesťanství stojí na určitých dogmatech a určitých vlastně začalo to různými dohodami, protože křesťanství od začátku nebylo pochopitelně jednotný. Tak oni se sjednotili všichni, sešli se ti nejvyšší představitelé církevní tehdy a dohodli se, sepsali to všecko, co bude teďka, od teďka bude křesťanství založeno na tomhle, tomhle a tomhle. A tohleto, to odsuneme stranou, to už je hereze. To už přesto nejede vlak, tohleto už je zakázaný. A přesně tohleto zakázaný, to bylo v těch svitcích. A o to přesně šlo, protože tohleto zakázaný by narušilo vlastně základy současné církve. A o to vlastně tomu Mansurovi Zahídovi šlo získat tyhle ty svitky a vlastně zveřejnit je, aby narušil víru křesťanskou a aby došlo ke zhroucení západního světa a on se stal hrdinou. No. Takže o to vlastně šlo celý tenhle příběh. Jestli je v záporách mrtvej, to vám nepovím. Ne, že bych nechtěla. Ne, že bych nechtěla. Riley ho shodil z letadla. Ale tam nebylo nalezeno tělo oficiálně. Takže, protože už v různých příbězích ti špatní záhadně přežili různý mordy a katastrofy, tak se i tady může stát, že stejně jak Tess dostala negativy všeho toho, všech těch svitků, sice to nejsou pravý historický artefakty, ale text vlastně zachován byl, tak se klidně může stát, že bude existovat někde nějaký pokračování. Fakt jsem to nezjišťovala. Nekecám, nezjišťovala jsem to, opravdu. Takže může se stát, že bude existovat další někde nějaký pokračování, nějaká návaznost, možná se teprve píše, nevím. A protože tady existují vlastně svitky v digitální podobě a možná, že existuje i ten záporák.
tak možná, že to bude pokračovat dál, ale to bude brutální. To bude prostě příště už takový hnus, protože, no hnus, řekla bych, že to bude ještě drsnější. Protože pokud přežije Mansur Zahid, tak to bude, to bude krvavá láze, bych řekla. tak jsem teda zvědavá, jestli bude nebo nebude, já to zápěti budu zjišťovat. A teď mě to napadlo zjistit, jestli je nějaký pokračování. Protože já čtu teďka vaši knihu. Od stejného autora. No. Od stejného autora. Tady je to dokonce napsaný, on neukážu název. Ale tady je napsaný, že autor bez celou poslední tempář. Tady je to fakt napsaný, jo. Neukážu vám ještě, co to je zač. Ale zatím je to dobrý teda, zatím je to dobrý. Tak tentokrát poněkud chaoticky. Ale to nevadí, mě to určitě nevadí. Já stejně vlastně, když to budete chtít, tak si to přečtete a to už záleží na vás, jaký si k tomu dáte sami hodnocení. Takže jo, ahoj a já se jdu věnovat něčemu jinému. Mějte se!